Ale no, to jsem ještě nic. Já jsem nic o Olympii nemluvila. Řekneme mu tam něco pěknýho. Co chce slyšet? Že je dobrý. Tak tomu neřekneme, ale dál. Je to hodně dobrý. Au, vidíte to? Je to hodně dobrý prcek. Ale to je škoda. Vem si tu deku přes záda. Ale mě teplo. Vem si to přes záda. Já pošlu to dál.